Zdravím opět a u posledního Gas Station Simulator, bude to velmi krátký. Tak, takhle to vypadá, když je to už úplně na 100%. Takže... Regály mám teď momentálně úplně vybrabčený, protože všechno došlo. Takže navážím. Něco málo už tady mám, takže budu naskladňovat. No a jinak je to zase nachystaný na malování. A je vybrabčíno komplet, no. Je škoda, že jsem teda předpokládal, že když se dá ta 10. úroveň, že se tady ta myčka postaví a nepostavila, no. Je to škoda. A jak už se minule ukazoval, takže zaměstnance už jsem měl taky vybouchaný všechny. Takže teď už to je jenom jau. Takže teď už bude jenom o tom kochání, no. Žádná honba za tím, za polečkama nahoru. Teď to prostě už bude jenom pijánko, hraní. No a samozřejmě tady to se přestaví, že jo. Tady to jsem měl udělaný tak, aby mi tady zaťapkali vždycky co nejméně místa. Aby s tím úklidem nebyly takový honičky. Sice to dělá zaměstnanec, ale... Když mě v půlce utek, že šel odpočívat, já jsem si toho nevšiml, tak tam toho bylo nakydáno hned jak svíň a... Takže to vypadá pěkně, no. Akorát teda nevím, jak dlouho tady ta vodní ta v této oblasti, protože jsem ještě pátral, jak to skutečně tady s tímhle s tou oblastí je, tak ty písečné bouře tady jsou skutečně takovýhle hustý. Nejhorší písečná bouře, která tady byla v této oblasti, byla v roce 35, která to tak krásně tady zrichtovala. Proto ten workshop, jak tady je na začátku takhle zbouraný, tak to bylo asi následkem ty písečné bouře. Takže tady se prožene písečná bouře a tady z toho, když do toho pak ještě hodí cement, vápno, tak má namíchanou maltu. Te písku tam bude mít dost. Takže jo, takhle to pěkně vypadá, když je to komplet hotový, no. Takže já se loučím a tady z tohohle už asi videa nebudou, no. To už bude jenom na kochání. Je to už potom jenom o tom běhat ke stojanům, tankovat a uklízet. Nebo prohánět zaměstnance. Takže čus, bus, autobus.